Takže čau, jmenuji se Jara Spěšný, jsem product manager značky A-Gang. Vítám vás na výstavě Aerobike v Německu. Chtěl bych vám představit kolekci 2014 od A-Gangu. Tady máme model Ninja 3.0. Novinkou určitě, že z ortodoxního lehkého freeride kola se stalo super enduro kolo. 170 zdvih, vepředu vzadu, 2x10, nastavitelná sedlovka. Pod ním Ninja 2.0, naše nejlevnější kolo, freeridový. Nadále zůstává 180 zdvih, s tím, že je možnost montáže přesmykače, takže tyhle ty všechny vychytávky tam jsou. Jdeme dál. Ninja DH Team, stejný design jako na rok 2013. Každopádně novinkou, XO DH přelaska, 4-pískový brzdy, Elixir 7 Trail. Na vzduchu, vzduchový tlumič Vivid Air, Boxer World Cup, tak též na vzduchu. Pod ním levnější varianta Ninja DH, všechno zůstává stejný, tak jak bylo v letošním ruce, trošku víc zajímavější barva. No a tou úplně největší bombou, samozřejmě pro nás zásadní věc, trailový modely Patriot 3.0, 140 mm zdvih, trailová geometrie, 27,5 palce kola, 2x10, nastavitelná sedlovka, reverb stealth, 4-pískový brzdy, pod tím levnější varianta Patriot 2.0, tohle si myslíme, že bude hodně zajímavý kolo. Zajímavá barva, modrá frčí, modrá je dobrá, tak též 2x10, nekompromisně. Poslední věc, co tady mám, Patriot EVO, tohle je koncept na rok 2015, 160 mm zdvih, nastavitelná možnost změna zdvihu na 140, XO 11 rychlostí, Pike vidlice, Monarch Plus, nastavitelná sedlovka, 13,3 kg s pedálama, tak jak vidíte, bez karbonu. Tak to je vše, díky, čau a zase někdy na viděnou.